Klára Issová. Klára je česká herečka, která se narodila české matce a otci ze Sýrie. Vystudovala hudebně dramatický obor na Pražské konzervatoři, kde získala titul Disc a nastoupila do stálého angažmá v Pražském divadle pod Palmovkou. Ve filmech pro televizi a televizních seriálech hraje od roku 1995. V roce 1997 získala Českého lva za nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli za stvárnění Veroniky ve filmu Nejasná zpráva o konci světa. Dále byla v roce 1995 nominována na Českého lva v kategorii nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli za film Indiánské léto a v roce 2000 ve stejné kategorii za film Anděl Exit.